Thank you.
Tančení zdejšího programu mládeží přišli na řadu dospělí a zatančili besedu, kterou jsme zde netočili pro silnou tlačenící přihlížejícím davu. Měli jsme záměr ji natočit i před školou, ale tam to bylo téměř stejné a chvílemi i jiné, horší. Prostě hodové prostory byly skutečně jen provizorní díky uzavřenému kulturnímu domu. Nakonec jsme ji pohodlně natočili v tělocvičnách zdejší základní školy.